antifona je z prvního listu Solunianům a prvního listu Korinťanům. Jako Ježíš umřel a vstal z mrtvých, tak s Ježíšem Bůh přivede i ty, kdo zesnuli ve spojení s ním. A jako pro svoje spojení s Adamem všichni propadli smrti, tak zase pro svoje spojení s Kristem všichni budou povoláni k životu. Aleluja. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, pro nás vzkříšené, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Vážená pozůstalá rodino, milé děti s rodinami, ostatní příbuzní, přátelé, bratři a sestry, přicházíme v tomto velikonočním oktávu s hlubokou nadějí, důvěrou ve vzkříšeného Krista, abychom dnes poděkovali za dar života jeho služebnice, paní Marie Stojaspalové, rozené Markové. Přicházíme, abychom se s ní spojili v modlitbách. Odešla domů, tam, kde je náš pravý domov, naprosto připravena, posilněna svátostmi. Nyní na začátku mše svaté i my přiznejme, že bez Boha nemůžeme činit nic. A jako smrtelní hříšníci upřímně litujme hříchu. Neboť i malé zlo je hříchem. Byl jsi poslán uzdravovat duše, Pane, smiluj se nad námi. Přišel jsi pozvat hříšníky, Kriste, smiluj se nad námi. Sedíš po pravici Otcovi a zastáváš se nás, Pane, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Všemohoucí Bože, vyslyš naše prosby za naši sestru Marii a posilni naši naději, že jako tvůj syn vstal z mrtvých, staneme k novému životu i my a že se u tebe znovu zhledáme. Prosíme o to skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Můžete se posadit, následuje první čtení a žal. Čtení z knihy Zjevení svatého apoštola Jana. Já, Jan, slyšel jsem z nebe hlas, napiš toto. Blažení jsou od této chvíle ti, kdo umírají ve spojení s Pánem. Ano, říká to duch, ať si odpočinou od svých lopot, nebo jejich skutky jdou s nimi. Slyšeli jsme slovo Boží.
Povstaneme na svaté evangelium. Aleluja, Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby každý, kdo v něho věří, měl život věčný. Aleluja. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva Bohu, Pane. Dva z Ježíšových učedníků se ubírali do vesnice zvané Emauzi, která je vzdálena od Jeruzaléma 60 honů. Hovořili spolu o tom všem, co se stalo. Jak tak hovořili a uvažovali, přiblížil se k ním sám Ježíš a připojil se k ním. Ale jako by jim cosi zadržovalo oči, takže ho nepoznali. Zeptal se jich, o čem to cestou spolu rozmlouváte? Zastavili se celý smutní. Jeden z nich, jmenoval se Kleofáš, mu odpověděl, ty jsi snad jediný, kdo se zdržuje v Jeruzalémě a neví, co se tam tyto dny stalo. Zeptal se jich, a co se stalo? Odpověděli mu, jak Ježíše z Nazareta, který byl prorok mocný činem i slovem před Bohem i především lidem, naši velekněží a přední mužové odsoudili k smrti a ukřižovali. My však jsme doufali, že on je ten, který má vysvobodit Izraele. A k tomu všemu je to dnes třetí den, co se to stalo. Některé naše ženy nás sice rozrušily. Byly časně ráno u hrobu, nenalezli jeho tělo, přišli a tvrdili, že měli i vidění andělů a ti prý říkali, že on žije. Někteří z našich lidí odešli k hrobu a shledali, že je to tak, jak ženy říkali. Jeho však neviděli. A on jim řekl, jak jste nechápaví a váhaví uvěřit tomu všemu, co mluvili proroci. Což to všechno nemusel Mesiáš vytrpět a tak vejít do své slávy? Potom začal od Mojžíše, probral dále všechny proroky a vykládal jim, co se ve všech částech písma na něj vztahuje. Tak došli k vesnici, kam měli namířeno, a on dělal, jako by chtěl jít dál. Ale oni na něho naléhali, zůstaň s námi, neboť se připozdívá a den se už nachylil. Vešel tedy dovnitř, aby zůstal s nimi. Když byl s nimi u stolu, vzal chléb, pronesl nad ním požehnání, rozlámal ho a podával jim. V tom se jim otevřeli oči a poznali ho. On jim však zmizel. Tu si mezi sebou řekli, což nám nehořelo srdce, když k nám na cestě mluvil a odhaloval smysl písma. Ještě tu hodinu se vydali na cestu a vrátili se do Jeruzaléma. Tam našli pohromadě 11 apoštolů i jejich druhy. Ti řekli, pán skutečně vstal a zjevil se Šimonovi. Oni sami pak vypravovali, co se jim přihodilo na cestě a jak ho poznali při lámání chleba. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán Bůh zaplať otci Jindřichovi z Uherského Brodu za přečtení evangelia. Vážená pozůstalá rodino, děti, noučata, ostatní příbuzní přátelé, i vy, kteří jste zde přítomní přes webkameru, jak často začíná vám na pohřbech, přicházíme děkovat za dar života. 14. října 1952 až 3. dubna 2021 14.00. To bylo
rozmezí daru života naší zesnulé Marie. Tak to chtěl Pán Bůh. Mnohokrát stojí na náhrobcích psáno, buď vůle tvá. My lidé mnohokrát nevidíme do božích věcí, do boží logiky. Ale Bůh ví, co je pro nás nejlepší. Poměrně nedávno jsme pochovali jejího manžela. A vím, že to velmi těžce nesla. A opět jsou spolu. Tam, kde je náš pravý domov, jak jsem říkal i na začátku mše svaté. Tady jsme na návštěvě. Marie, Maria, to jméno se vykládá také, má více významu. Jeden z nich je Bohem milovaná. Když jsem s ní hovoříval také, tak člověk už tak vidí, slyší. Si dobře uvědomovala, kolik jí Pán Bůh také dal milosti. Někdy v těch přímluvách se modlíme, abychom si dokázali vážit každého dne. Tak to i ona činila. I vidívám, tady bylo to její místo, tady s váma, jak tam jste s ní, sedíte. Pán Bůh si ji povolal. Tady se modlívala v kostele, teď oroduje za nás v nebeském království. Vyprošuje milosti. Pán Bůh si ji povolal na Bílou sobotu. Bílá sobota je to den, kdy bdíme u Kristova hrobu. Na Bílou sobotu se četly také ty starozákonní texty. Jsme se zde ráno modlili, jsme mysleli i na ty naše nemocné, i na ní jsme mysleli. A tam v tom jednom čtení bylo řečeno o zesnulí. Tam nebylo řečeno zemřeli, zesnulí, mrtví. Ale bylo řečeno spící. Že Kristus sestoupil do podsvětí, do říše mrtvých. Otevírá se brána nebeská. A Pán Ježíš mnohokrát také mluví o vzkříšení, o svém, ale i o vzkříšení mrtvých v oslaveném těle. Ona měla velmi pevnou víru, už nemá. Protože po smrti, jak píše apoštol Pavel, zrovna dnes se to četlo před chvílí na svatbě, tady byla svatba také, předtím křest, ten koloběh života, tak tam říká, zůstává ta láska. Víra končí, protože člověk už vidí předmět své víry, tak samé naděje. Ale ta láska, se říká lidově, že jde až za hrob. Se spojujeme s Bohem té lásce. Snažila se mít ráda lidi, modlit se, i obětovat, důvěřovat. Když jsem tehdy byl zavolán k ní, tak jsme byli chvíli spolu, tak jsem se s ní také modlil, tak také říkala to, co se ptává, že Bůh dává sílu. A Bůh dává milostí sílu i ve chvílích, kterým nerozumíme. Také jsme říkali s Veronikou, že dáváme věci Pánu Bohu. On ví, co je pro nás nejlepší. Jak jsem říkali na začátku, stále slavíme ten oktáv vzkříšení Páně. On zvítězil nad smrtí. Tady u její hlavy svítí ta velikonoční svíce, symbol vzkříšeného světla. Vzkříšeného Boha. Když byla křtěna, tak také stejná svíce svítila. A při křtu tam říkal kněz, ať žiješ nebo umíráš, nyní patříš ke Kristu na věky. Protože patříme ke Kristu se zdůrazně ve chvíli pomazání křížmem. A to světlo je symbol Boha, že se nemusíme bát. V tom žalmu Hospodin je můj pastýř se píše,
i kdybych šel údolím smrti nebo temnotou rokle, tak se nemusím bát, ty jsi Bože se mnou. Bůh byl s ní zde na zemi a teď ona je s Bohem. A tak nejenom vzpomínejme, ale se modleme. Jak často říkávám, i skrze modlitbu jsme zvláštním způsobem s našimi zesnulými spojení. Vyprošuj nám mnoho milostí. Ještě mi dovolte říci, občas říkávám o symbolice černé barvy a někdy mívám černý ornát, ale ať jsme oba ve fialovém, pak vezmu černý pluviál, fialová je barva vážnosti. Pohřeb je také vážnou chvílí, kdy se člověk má zamýšlet nad svým životem. Jaký život vedeme? Ona, i když prožívala těžkosti, různé nemoci, tak přesto i Bůh vléval útěchu. I my se máme držet Boha, zamýšlet se nad svým životem. Ale také se používá ta černá barva, tak jak je podrak, tak jak většinou jste v černém. A teď jsem to zrovna dnes ještě ráno měl také přípravu na křest, tak jsem zdůrazňoval, od pradávna černá barva je slavnostní šat, ne smuteční. Od pradávna nosí křesťané černou barvu jako výraz slavnostnosti na pohřby lidí, kteří odešli ve spojení s Pánem. I ten křesťanský pohřeb je oslavou Pána Boha, oslavou daru života, výrazem vděčnosti, že došla do cíle pozemské pouti, tam, kam každý máme jednou dojít. Nevíme ani dne, ani hodiny, ale víme, že Bůh o nás ví, že je s námi, že nás neopouští, i když, jak zní v přímluvách, se někdy cítíme opuštěni. I když pochováváme, jsme protchnutí bolesti, ale kéž je to i bolest protchnutá zároveň nadějí, kterou nám vydobil Pán Ježíš Kristus. Otec Jindřich přečetl to velikonoční poselství o emauzských učednících. Šli, neviděli Krista. V tom smyslu, že nepoznali, že to je on, který se k ním připojil, protože byli naplněni smutkem. A ten smutek, někdy symbolicky ty slzy, nám brání vidět, že zvláště v těžkostech je s námi, že nás posiluje, že nás vede, že nás nese, když my nemůžeme dál. A tak vám přeji, vážená pozůstalá rodino, ať Pán Bůh brzy zacelí tu ránu bolesti na vaší duši. I teď nedávno jsem říkal na pohřbu, že mám vyfocené rodiče nebo tatínka, také mám u Pána Boha, také jsme pochovali od tatínka otce Jindřicha. Syn má tu povinnost pochovat rodiče. A také prarodiče. Mám jejich fotografie, abych si připomínal, že jsou se mnou. Že mě vyprošují milosti. A také, když se dívám na jejich fotografie, tak si vzpomenu na jejich dobrý příklad. Příklady tam. Kéž jsme naplněni, tak jako naše zesnulá Marie, také důvěru, vděčností. Kéž dokážeme vnímat, kolik nám Bůh dává síly ve svatých svátostech. Bůh vás posiluj, žehnej a dávej to, co v těchto dnech, chvílích nejvíce potřebujete. Amen. A nyní povstaneme a pomodlíme se s důvěrou přímluvy. Drazí, chvíle loučení s našimi zesnulými je chvíle posvátná, u těch, kteří, tak jako naše sestra Marie, odešli naprosto připraveni, je to i chvíle slavnostní. Proto přicházíme do tohoto chrámu, kam i ona často přicházívala, aby čerpala sílu od Boha,
aby také vyjadřovala chválu, dík a vděčnost. Přicházíme, abychom se posílili ve svém zármutku a také, abychom i my vyjádřili Pánu Bohu vděčnost za dar jejího života. Proto v naději ve vzkříšeného Krista se modleme. Budeme odpovídat, prosíme tě, vyslyš nás. Věčný, nesmrtelný Bože, dej nám milost, abychom tuto bolestnou zkoušku našeho života prožívali jako účast na životě tvého Syna. Prokaž zemřelé služebnici Marii své milosrdenství. Ať jsme vděční za dobrý příklad, který nám naše zesnulá dávala svým životem. Posiluj všechny pozůstalé v jejich zármutku útěchou pramenící z tvého slova a z tvé lásky k nám. Odměň svým pokojem všechny, kdo měli zemřelou rádi. Zbavuj nás úzkosti a strachu ze smrti, dej nám více víry, abychom prožívali jistotu života s tebou a v tobě. Dej, ať se v nás rozhoří touha být po celou věčnost s tebou a s těmi, kdo nás ve smrti předešli do slávy věčného života. Prosme milosrdného Otce, aby odplatil všechno dobré naší zesnulé Marii, které se v životě snažila prokazovat druhým. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme také za pozůstalou rodinu a tím Pán Bůh odplatí všechno dobré, co naší zesnulé Marii prokázali. Prosíme tě, vyslyš nás. Ještě prosme za sebe navzájem, abychom žili tak, jak nás učí Pán Ježíš, abychom i my v hodině vlastní smrti mohli přijít tam, kam nás předešla naše sestra Marie, do naší pravé vlasti v nebeském království. Prosíme tě, vyslyš nás. Milosrdný Bože, ty jsi Pánem života. Otcovsky se o nás staráš, i když to mnohokrát nevnímáme. Uskutečně na naší zesnulé Marii to, co jsi v ní ve svátosti křtu v tomto chrámu započal. A dej jí radost plnosti života, který nikdy nekončí. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Můžete se posadit. Nazýván nebeský Jeruzalém. A sám Pán Ježíš ujišťuje, na lidskou mysl nevstoupilo, ucho neslyšelo, oko nevidělo, co vše je tam pro nás připraveno. Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve, a tím přijme ke své slávě a k spáse světa. Povstaneme.
Slední Bože na tyto dary a dej, ať naše účast na oběti Tvého Syna vyprosí Tvé služebnici Marii odpuštění, aby měla plnou účast na Jeho slávě a radovala se na věky v Tvém království. Skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi. Vzhůru srdce. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť v něm nám zazářila naděje, že vstaneme z mrtvých. Nevyhnutelnost smrti nás sice skličuje, ale utěšuje nás zaslíbení věčného života. Vždyť život těch, kdo v tebe věří, nezaniká, ale ve smrti se naplňuje. A když se rozpadne naše pozemské obydlí, dostaneme u tebe domov věčný. A proto s andělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ti slouží. A se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý, svatý, svatý je Pán Bůh zástupů. Nebe i země jsou hodný tvé sláva. Hosana na Kristusově. Požehnaný jež přichází ve jménu Pána. Hosana na Kristusově. Nyní s úcty před Bohem poklekáme, kdo nemůže se posadit. V pravdě jsi svatý Bože a právě tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého Syna našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dáváš život a všechno posvěcuješ. A ustavičně si zhromažduješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte, a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste, můžete se posadit. Proto na památku spasitelné smrti tvého Syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a očekávání jeho slavného příchodu, přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Shledni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého Syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s jím snoubencem, svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Jáchymem a se svatou Anou,
a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Jana, jeho pomocné biskupy Antonína a Josefa, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Pamatuj na svou služebnici Marii, která odešla z tohoto světa k tobě. Byla pokřtěna v Krista a stala se mu podobnou ve smrti. Teď se mu podobá i ve vzkříšení, až Kristus probudí mrtvé a našemu smrtelnému tělu dá podobu svého těla oslaveného. Přivítej ve svém království také ostatní naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splni naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Potom už nebude pláč, protože tě uvidíme tváří v tvář a budeme ti podobní na věky, Bože náš, a věčně tě budeme chválit. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna česta sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Nyní povstaneme. Povstáváme, protože následuje modlitba Páně, kterou se také zde často naše zesnulá Marie za nás modlívala. Tak se pomodleme za ní, zároveň s ní, naši zesnulí se modlí i s námi, i za nás, a také za pozůstalou rodinu, jak nás naučil Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jeď si na nebesi, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako my odpouštíme našim viníkům. A neveď nás do pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve, a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Za chvíli se máme pozdravit pozdravením pokoje. Když není pandemie, tak jsem zvyklý jít přímo k pozůstalé rodině a přát jim pokoj osobně, ale teď to nejde tak, jako by se tak stalo. A my křesťané, tak jak i ona to mnohokrát slyšela, si máme při každém mši svaté takto připomínat, že se máme snažit žít s druhými lidmi v pokoji a přát jenom dobro, i když je to někdy mnohokrát velmi těžké. A člověk, když se snaží žít v pokoji s druhými, tak se šťastněji žije a pokojněji odchází na věčnost. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje, zdravíme se úklonou. Beránku Boží, který antifona přijímání z Janova evangelia. Já jsem vzkříšení a život pravý Pán. Kdo věří ve mne, i kdyby umřel, bude žít. A žádný, kdo žije a věří ve mne, neumře na věky. Aleluja.
Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Kéž čerpáme z Krista skrytého v Eucharistii sílu, pokoj a důvěru, zvláště v těžkých chvílích, kterým je i odchod našich blízkých na věčnost. Ještě se pomodleme modlitbu duchovního svatého přijímání po čísle 042 v kancionálu, ve spojení třeba i s těmi, kteří jsou zde přítomni přes webkameru a nemohou pomoci ke svatému přijímání. Tuto modlitbu obětujeme za naši zesnulou Marii a pozůstalou rodinu. Modleme se. Pane Ježíši Kriste, věřím, že jsi pravdivě a skutečně v nejsvětější svátosti přítomen,
jako ucha člověk. Věřím, že mě miluješ. Také já chci tebe dokonale milovat, ale co mohu, Pane, bez tebe? Ty jsi, Bože, má síla. Toužím po tobě. A protože tě právě nyní nepřijímám v oltářní svátosti, prosím, přijď ke mně aspoň duchovně a učini si u mě příbytek. Pane, zůstaň se mnou a nedopust, abych se od tebe odloučil. Amen. Povstaneme. Modleme se. Slavili jsme, Bože, památku našeho vykoupení a prosíme tě, uveď svou služebnici Marii až do místa věčného světla a pokoje. Skrze Krista našeho Pána.
Drazí naše sestra Marie zemřela v pokoji Kristově s vírou a nadějí, ji odevzdejme do rukou Boží. Vždyť už na křtu v tomto chrámu se stala dítětem Božím a mnohokrát zde jedla také chléb života. Modleme se, aby nebeský Otec pozval ke stolu ve svém věčném království a dal jí dědictví, které slíbil svým vyvoleným, a také se pomodleme za sebe zarmoucené a opuštěné, abychom se s naší sestrou jednou znovu zhledali a abychom všichni společně vyšli vstříc Kristu, až přijde ve slávě. Vzdáváme naši zesnulou Marii. Neboť věříme, že všichni, kdo zemřeli v Kristu, s Kristem stanou z mrtvých. Děkujeme ti za všechno, co jsi dal, když žila mezi námi. Vždyť jsme s ním v Kristu jedno a tvá dobrota k ně svědectvím, že miluješ také nás a pokorně tě prosíme, ukaž nám své milosrdenství. Otevři své služebnici Marii bránu do věčného domova a nám, které zde zanecháváš, dej, ať se těšíme slovy víry, a jednou, ať se u tebe všichni shledáme skrze Krista našeho Pána. Amen. Ještě mi dovolte říci pár slov, to, co říkáváme také kněží. Kněz, když pochovává, mluví jménem i zesnulé osoby, jménem paní Marie Stojaspalové, pozůstalé rodiny. Vám všem děkuji za účast na tomto pohřbu, ať zde v chrámu, před chrámem nebo přes webkameru. Pochovávat zesnulé je skutek milosrdenství, ať vám to Pán Bůh odplatí životem věčným. Svojí účastí jste vyjádřili svoji soustrast neboli kondolenci, proto v této době se již více pozůstalé rodině nekondoluje. Děkujeme. Jak už jsem říkali v kázání, ještě jednou Pánu zaplať vám, kteří jste jí doupatrovali, paní dcero Veroniko také, kteří jste jí takto i se vaším bratrem, jejím synem a s rodinou snažili prokazovat lásku, blízkost. Ať vám to všem Pán Bůh odplatí životem věčným. Nikdo není dokonalý kromě Boha. Každý člověk je smrtelný hříšník. Tak jako každý z nás je nedokonalý, máme světlé i stinné stránky, tak měla i ona. Proto vás v tuto chvíli pokorně její jménem prosím, jestliže se čímkoliv být sebemenším proti komukoliv prořešila, ze srdce jí prosím, odpusťte. A jestliže v této oblasti něco z vaší strany zůstalo nevyřešeno, můžete požádat za odpuštění i v modlitbě. Za chvíli ji doprovodíme na cestě poslední na hřbitov, kde bude očekávat slavné vzkříšení. Se rozezní opět to naše nádherné nivnické vyzvání.
tak jak máme i ve farní kronice, tu slavobránu, když přijížděli na tom velikém voze ty naše zvony, tak tam je psané to, co mnohokrát bývá na té slavobráně, živé svolávám a mrtvé doprovází. Tak jak jí mnohokrát svolávali k modlitbám, ke mším, k pobožnostem, tak v tuto chvíli jí budou slavnostním vyzváněním také doprovázet. Když jsem v zahraničí mnoha zemí byl na pohřbech, tak tam také se v tuto chvíli zpívá Bože, chválíme tebe. Já to mám napsané v závěti, že si to přeji jako poděkování za vše dobré, co mi Pán Bůh prokázal. A zde na Slovácku je to nahrazeno tím slavnostním zvoněním ke cti a slávě Boží, jako Boží chvála a dík, tak jak i ona byla za vše Pánu Bohu vděčná. Marie, anděle, kež tě provázejí do ráje, mučednici, tvá patronka, Panna Maria, Matka Boží, archanděl Michael, spolupatron farnosti a patron zesnulých, kež tě uvítají v jeho branách a uvedou do nebeského království, kde Bůh žije a kraluje po všechny věky věků. Amen.
Ježíšem.